Dnes si zacvičíme jógu na lymfatický systém. Začneme v tureckém sedu. Zavřeme si oči a jen se chvíli pokuste soustředit na vlastní dech. Ten je plynulý, hluboký a rytmický. Nádech nosem, výdech nosem. Zkuste sedět s rovnými zády, s páteří protaženou nahoru ke stropu. Dáme si ruce za hlavu, lokty do strany. Nádech a s výdechem lokty k sobě a zakulatíme se v zádech. Ještě jednou, nahoru nádech, dolů výdech. A naposledy nádech, výdech. Znovu se srovnáme, nádech a s výdechem jdeme tentokrát do rotace na jednu stranu. Nádech na střed, výdech rotace na druhou stranu. Ještě několikrát opakujeme, nádech, výdech. A ještě dvakrát na každou stranu. A zastavíme. Zkusíme si tímto způsobem spojit ruce za zády, mezi lopatkami. Chvilinku držíme. A pak pomalu pouštíme a vyměníme. Jedna ruka nahoru, druhá dolů a za zády chytám. A můžeme se pustit. Pravou nohu si takto přitáhnu víc k sobě, patou k levé hýždi. A levá noha jde nahoru. A jdeme do rotace. Pravý loket za levé koleno, krásně rovná záda a stáčíme hrudník vlevo. A pomalu se vracíme zpět. Vepředu se ještě chytíme za koleno a vyhrbíme. Vyměníme nohy. Levou posouvám víc doprava, pravou nohu přes ní. Levá ruka, hezky se zapřu o koleno a vytáčím do rotace. Rovná záda jsou vždy základem každé rotace. Vracíme dopředu, opět chytáme za koleno a přitáhneme čelo. Rozmotáme nohy a přesouváme se do pozice kočky. S nádechem otevírám pravou paži nahoru ke stropu. S výdechem s ní podjíždím pod hrudníkem a lehám si na rameno. Přidáme levou ruku, kterou zvedneme a protáhneme nahoru. Zpátky levá dlaň na zem, zvedám se nahoru a dokončím pohyb ještě opět otevřením pravé paže nahoru s nádechem. Výdech vrátím do kočky. Nádech, levá ruka. Výdech podjíždím pod tělem, pokládám se na rameno. Nádech, pravá paže nahoru. Vracíme zpět s výdechem, s nádechem otevírám ještě naposledy levou ruku a výdech opět vracím na zem. Opět trochu zamotáme nohy. Pravou přes levou, koleno takto přes koleno, lítka od sebe, abychom si vzadu vytvořili prostor, do kterého můžeme prosednout. Takto pozice vypadá zepředu. Rovná záda, sedíme na obou hýždích. Nad hlavou si spojíme předloktí, klidně zavřeme oči a chvilinku držíme. Hluboký nádech a výdech. Pouštím lokty, přenesu váhu dopředu zpět do kočky, kde vyměním nohy. Levá tentokrát přes pravou, jinak vše stejné. A opět chytám předloktí. Zkuste za pomocí nádechu a výdechu rozpustit veškeré napětí, které by mohlo vzniknout například v oblasti kyčlí.
Vracíme se zpět. Dopředu přes pozici kočky. Prsty u nohou dovnitř. Dlaň o dlaní dopředu a připravíme se do první střechy, jenom přeneseme váhu nahoru. Děláme si v ní pohodlí a za pomocí několika malinkých krůčků dojdeme až dopředu mezi dlaně, kde zůstáváme v hlubokém předklonu s volnými pažemi. Zvedáme se nahoru. Nádech paže ze široka, výdech modlitba. Nádech, hrudní záklon, výdech, modlitba a vracíme se zpátky do hlubokého předklonu. Odkročíme pravou levou dozadu, prkno, pevné, stabilní, chaturanga s lokty u těla, kobra. Nádech, výdech, střecha. Držíme chvilinku, dýcháme. Přitahujeme paty k zemi. Pravá noha nahoru, dlouhý krok dopředu, přidáme levou, hluboký předklon, zvedáme se nahoru. Nádech, výdech, modlitba. Nádech, hrudní záklon, výdech, přes modlitbu dolů do předklonu. Připravíme, odkročíme levou, pravou dozadu, klik. Zase chaturanga, kobra, nádech v kobře a s výdechem přenáším do střechy. Přitahuju hrudník ke stehnům, ať je střecha krásně ostrá. Levá noha nahoru, dlouhý krok dopředu, pravá, hluboký předklon. Zvedáme nahoru. Nádech, výdech. Nádech, výdech, přes modlitbu opět dolů, pokračujeme. Odkročíme pravou dozadu, levá zůstává vepředu. Pokládám patu pravé nohy na zem. Zvedám se nahoru, bojovník jedna. Pánev je hodně nízko. Otevíráme paže, hrudník míří doprava, bojovník dva. Propínáme levou nohu a jdu s výdechem do úklonu vlevo. Opírám se o nárt, o kotník. Kam dosáhneme, pravá paže míří nahoru ke stropu, krásně otevřené, obě dvě jako by tvořily jednu přímku. Tak, přidáme dolů i pravou ruku, zavíráme pozici, jenom předklon. A připravíme, že jdeme na obrácený trojúhelník, pravá ruka zůstává dole a levá naopak nahoru. Pozice trochu náročnější na stabilitu, ale držíme. Vracíme dolů levou ruku, zvedáme se nahoru. Vracíme se přes bojovníka 2, přes bojovníka 1, zpátky do prkna. Nádech, výdech, střecha. Pravá noha nahoru, došlápnu dopředu, přidám levou předklon a zvedáme se nahoru. Nádech a výdech, modlitba. Nádech, výdech, jedeme dolů. Odkročíme levou dozadu, pravá zůstává vepředu, všechno na druhou stranu. Zvedáme nahoru, protáhneme paže. Pánví se sedneme níž. Stáčíme do bojovníka 2. Držíme, propínáme pravou nohu a jdeme úklon k pravé noze. Pravá ruka dolů, levá naopak nahoru. Ale obě dvě krásně v jedné linii. To znamená, držíme ramena přímo nad sebou. Přidáme dolů i levou ruku, zase jenom předklon. Pomalinku vystřídáme paže, teď jde nahoru naopak pravá.
držíme propnuté obě dvě nohy. Vracíme dolů ruku, zvedáme se nahoru. Bojovník 2. Bojovník 1. Dlaně na zem, klik. Nádech, výdech, střecha. Levá noha nahoru, došlápnu dopředu. Hluboký předklon. Zvedáme nahoru do stoje. Nádech, výdech. Připravíme se na pozici orla. Pravou nohu takto zauzluju přes nohu levou a sesedneme dolů, jako když jdeme do pozice židla. Zauzlujeme si také ruce, levý loket do pravého lokte a obtočíme před loktí. Držíme. Stehna nám pracují. Zvedáme nahoru a pouštíme. Připravíme na druhou stranu, levá noha přes pravou. Krásně si obtočím nárt přes lítko, ať mi tam noha drží. Obtočím také předloktí, pravý loket do levého. A držím. Zhluboka dýcháme. Pouštíme a vracíme se do předklonu. Odkročíme pravá, levá, klik. Zvedneme pravou nohu nahoru a suneme ji kolenem dopředu mezi dlaně. Pozice královského holuba. Levá noha je protažená hodně do dálky. Opírám se dlaněma o pravé stehno. Hrudník míří dopředu. Pokládáme předloktí na zem a můžeme úplně sesednout pravou hýždí na zem. Udělat si pohodlí, chvilinku odpočinout. Pomalu zvedáme nahoru, prsty levé nohy dovnitř a zvedneme se rovnou do pozice prkna. Levá noha nahoru, pokrčuji, sunu koleno dopředu. A to samé sesedám na levou patu, opírám se o stehno, páteř zpřímená. Opírám se o předloktí, čelo na zem, sesednu levou hýždí do strany a odpočívám. Zvedáme pomalu nahoru. A tentokrát už se přemístíme rovnou do sedu. A ze sedu pomalinku do lehu. Necháme si nohy pokrčené, chodidla přitáhněte k hýždím. A zvedáme se nahoru do mostu. Pomalinku. A pokládáme zpátky dolů obratel po obratli. Ještě jednou zvedáme pánev proti stropu. Pokládáme na zem a naposledy půjdeme nahoru. A položíme úplně na zem. Připravíme se na pozici svíčky, pokrčíme kolena. Přidržíme si klidně bedra, nohy držíme krásně pevné a vzpřímené, jako plamen svíčky míří přímo nahoru. Držíme pevně, nikam nestáčíme hlavu, neuhýbáme teď pohledem, jenom se soustředíme na pozici svíčky. Svíčku opouštíme tak, že pokrčíme kolena, která přitáhneme k čelu a pak pomalu pokládám páteř na zem. Uděláme si ještě jednoduchou rotaci, pravá noha přes levou, paže do strany od sebe a rotace vlevo. Chvilinku se trváme, vracíme nahoru,
levá noha přes pravou, pokládáme na pravou stranu nohy. A zvedáme nahoru. A jsme na konci cvičení. Teď už jenom natáhneme nohy. Pohodlně se položíme. Dlaně míří nahoru ke stropu. Zkuste naprosto uvolnit veškeré svaly na vašem těle. Svaly dolních končetin, břišní svaly, paže, svaly v obličeji. Uvědomte si změny ve vašem těle. Jednoduchou a krátkou sestavou jsme rozproudili lymfu po celém těle. Pozici v leže pomalu opouštíme přes bok, zvedáme se nahoru. A já vám děkuji, že jste se mnou cvičili a budu se těšit někdy příště.